jak na něj přestat myslet hned teď od mé oblíbené youtuberky Adele Brandy. Gama Coffee. Proč to má tolik dislikeů? Dnešní video je video, který jste hledali. Všichni nás spali, bylo 8 ráno and I didn't wanna wake them up. Ale pak už mluvím normálně. Už 100 let na YouTube, každopádně musela jsem to prostě být já, která jsem přišla. Cause like... Of course. Anyways, dnešní video pomůže jak vám, tak vašim kamarádům, protože oni jsou z toho... Okay, chat, tady z toho je moje porozchodové video, který jsem potřeboval vidět. Proč jsem na to nepřišel už před 2 měsícema, když to vyšlo? Už unavený. A jakmile slyší jméno toho člověka, na kterého pořád myslíte, tak teď, že jsme na throw up a dát vám unfollow. Po dnešním videu na něj přestaneš myslet. Já ti s tím pomůžu. Na ní má crush Vojta. Ne, na ní mám crush já. Už 6 let. Menší než 3. To, že to někdo teďka Vojtovi poslal, neznamená, že to je jeho crush. To moje crush. Moje crush. Od té doby, co jsem chodil na gameplay ještě. I got some experience. Je jí doslova 15, jí doslova 22 nebo 1. Kolik jí bylo před 6 lety? Stejně jako mě, nebo byla o rok mladší? Jak se dostat přes all of these boys? Jdu se podívat, kolik jí je. 18.4.2002, no, takže je o půl roku mladší než já. So yeah. Girl, jak se dostat přes all of these boys? So yeah. Girl, víš, že to taky má nejlepší rady lidi, který... 4 měsíce rovná se půl rok. A to, řekni mi, že nejseš tak tupá, prosím. Prosím. Řekni mi, že nejseš tak blbá. Protože od srpna do konce roku, to jsou 4 měsíce, a do dubna jsou to další 4 měsíce. Ty jsi 2002? Ne, nejsem. A i kdybych byl 2022, tak to znamená, že je starší o 4 měsíce, ne mladší. Teda 2002, sorry, ne 2022. A ne to, ty opravdu vždycky, co se mě snažíš opravit, tak to dopadá stejně. Jak když jsme hráli šachy, ty vole, to je katastrofa. Ty nebyli ve vztahu, já už jsem se ve vztahu byla. Ale jestli chcete prostě dobrou radu do života, o vztazích, okay. A tak se zeptejte toho člověka, který nikdy nebyl ve vztahu, protože oni přemýšlí mozkem. Ano, protože, kámo, to si děláš prdel. Podívej se na ten její náramek. Podívej se na ten její náramek. Tady ten. What the fuck? To je doslova to samý, akorát jinak barevný. Okej, tohle není náhoda. A není čím jiným. Omega, oni vyrobili více než jeden kus, to není koupený. To není koupená věc. Já. Yeah. Tady to video bude fungovat prostě na vašeho ex, na Tinder crush, na celebrity crush, be delusional. To neznamená, že jsem to ukradl, jako, ale... Na whatever. Na kluka, který vám prostě dával fake hopes a pak prostě začal chodit třeba s vaší kamarádkou. Or whatever. A doufám, že už to není vaše kamarádka, by the way. Like, she a fake. Bude to fungovat úplně na všechny, koho se vlastně chcete jako zbavit. Oh, yeah. Tady. Takže mám tu pro vás takový menší rituál, který uděláte, ale to je na konci videa. Okay, takže nebudem ztrácet si čas a jdeme na to. Jako první, jestli ty jako posloucháš smutné písničky ve 3 ráno, prostě sad playlist. Ok, ale já jsem to dělal předtím, než jsem byl ve vztahu, v době, co jsem byl ve vztahu a poslouchám to i teď, po tom, co ten vztah byl ukončený. Co to znamená? Co to znamená, Adel? A berečíš a koukáš na starý fotky. Ok, nebrečím, ani nekoukám na starý fotky. Fotky na starý videa, na starý zprávy, tak přestaň. Uvědom si, jak... Čet, pokud jste smutný z rozchodu, koukáte na vaše starý společný fotky, tak moje rada je, přestaňte. Ok, moje rada je, přestaňte s tím. Fakt to není dobrý nápad, měli byste přestat, ok? Nemáte za co, dejte odběr, like, to je moje rada. Jak... Trapný to je. Za prvý, myslíš si, že on to dělá? Koukni se schválně na jeho Instagram. Ne, nekoukej tam. Já ti schválně řeknu, co on dělá. Jemu je to uprdele. Like, stop. It's embarrassing for you and your soul. Jestli máš jakýkoliv sad playlist na Spotify, tak se ho vymaš. Nebo prostě... Já mám sad playlist na Spotify, akorát, že má 1800 písniček, to nebudu mazat. Archivuj, nebo já nevím, prostě neposlouchej. Vážně, jakmile začnu poslouchat smutné písničky, tak je ta situace třeba 100x horší. Ne, kámo, to je špatná rada. Ok, chat, správný přístup je, cítíš se na hovno, cítíš, že celý tvůj život jde do prdele, tak ne, že si budeš pouštět šťastný písničky, ty si musíš pustit ty smutný a ještě se v tom utápět víc a musíš to ještě zhoršit.
a pouštět ty nejhorší písničky. Musíš využít ten pocit, opravdu se ponořit do těch depresí, do těch smutných písniček, to je jediný správný přístup, ok? Ne si pouštět něco šťastného, to je nuda přece. Jaj. Prostě tam zpívá, v čemkoliv tam může zpívat. And I'm just like... A představ si, že já jsem v tom pokoji a koukám na tebe a říkám ti, seš trapná, takže stop. Myslím si, že už celý můj dům je probuzený, takže už nemusím tak šeptat. Ona má doslova stejný ty kytičky, ale doslova stejný! Let's go. Je v pořádku si jako uvědomit, že vás to nějak zasáhlo, ok, všichni máme city, ale... Čím rychleji se přesto přesunete, tím prostě lepší pro vás, pro vaše... Hej, kámo, to je hrozně rada, jako just build a house. Prostě doslova to je prostě forehead rada za tím celý video. Okolí. Pro všechny. Jako další je se distancovat. Vy se chcete pře někoho prostě přenést a stejně sledujete, co ten člověk dělá. True. Tady to je pravda. Jo, pokud tě někdo sere, pokud tě se s někým rozešel a blbě s ním vycházíš a tak dále a ubližují ti to, tak prostě odstřihneš toho člověka. Jedinej správný přístup, to je pravda, ano. Embarrassing. Přestaň. Unfollow. Nebo jestli nechcete dát unfollow, což je prostě můj takovej trik pro lidi, prostě, který mě třeba jako nebaví sledovat. But anyways, prostě si je mutněte. Můžete je sledovat, ale prostě nevidíte jejich příspěvky a stories. Honestly genius, thank you for doing so. Protože prostě nějaký z nás nemají takový ty jakože... You know, to už je akorát unfollow. A ty... Já jsem prostě udělal, že jsem dal unfollow pe všem, protože mě nikdo nezajímal. Tak jsem prostě na měsíc odebral úplně všechny a nesledoval jsem vůbec nic a byl klid, to bylo dobrý. Jako furt sledujete, akorát si prostě mutnete jeho stories a posty. A hlavně prostě nekontrolujte. A co když se s tím týpkem potkáváš každý den, protože je to tvůj brácha, tak mu vojeď tátu? Koho ten kluk zrovna začal sledovat? A proč? Já, co mám v tom oku? A taky si nedělej fake účty, protože si to do toho počítaj taky. Když zvíháš fake účet prostě na nějakého random psa a začneš ho sledovat, tak... To je peak of being dumb. A představte si, že jste prostě ten kluk a najednou vás začne prostě sledovat nějaký Labrador 357. Co? Tak, kdo to asi může... No, čet, pořád, byl bych fakt radši, kdyby mě začal sledovat Labrador 357, než kdyby mě začal sledovat, vole, Týnka 0086, která má, vole, prostě fotky jak modelka, profilovku jak modelka, napíše mi, že jsem jí zaujal, že na mě kouká na streamu a přitom má nabotovaný followery, vole, nabotovaný, vole, i lajky na fotce, je to nejvíc sus profil, co existuje, ale jakoby tady ty lidi mě pořád píšou, doslova, kámo, najděte si život. To je to samé jak lidi, kteří tady pořád vytvářejí alt accounty. Prostě vy nemáte co jiného dělat ve svém životě, když vás tady nikdo nechce. Tak ne, prostě oni vymýšlejí způsoby, jak se sem dostat zpátky. Ty lidi musí mít tak nudný život. A to je jako to, že si vytváříš jiný účty na Twitchi, ještě ty vole docela chápu, ale to, že si vytváříš fejkový profily na Instagramu a vyloženě zaplatíš i za botovaný followy a vymýšlíš prostě backstory nesmyslný, ty vole. Kámo, jak nezajímavý tvůj život musí být prostě, abys něco takového dělal, to já to nechápu tady to. Beat. Takže prosím, jestli mě chcete sledovat už tu Labrador 357 nebo co, tak to beru mnohem radši, než si hrát na nějakou prostě holku, modelku, vole, nebo to extrém. Přestaňte i číst starý zprávy, starý fotky, starý videa. Nejlépe je to prostě, ne třeba jestli jako chcete vzpomínky vymazat, tak vymazat, a nebo si to prostě dát nějakého jako alba, nebo třeba pryč jako z mobilu, někam jako na notebook, ať to prostě nevidíte, když jako scrollujete tím mobilem. Jako další je se odreagovat. Já pořád mluvím o tom prostě trávit čas sám se sebou, zaměřit se jenom sami na sebe. Jestli jste neviděli moje video, jak mít větší sebevědomí, tak si ho puste po tomhle, protože tam se prostě hodně bavím o tom. No jako věří mi, že má sebevědomí, když vypadá, jak vypadá. A už se asi nezmění. Hlasy. Jak si zvýšit vaše sebevědomí, což je taky důležitý potom, jestli prostě si procházíte nějakým jakože hard time with whoever. Každopádně
prostě já třeba strašně ráda maluju, takže třeba malovat, trávit čas s kamarádama. Já i tu hot girl energy věřím, no to já taky, kámo, jako to je. Malovat, trávit čas s kamarádama, jít do klubu, park, procházky, výlet, trávit čas s rodinou. Bych řekl, že tady to všechno je super, až na ten klub. Já bych teda do klubu dobrovolně jako nešel, no asi. Asi jsem divnej, ale já třeba vůbec nevím, co na tom lidi vidějí. Třeba mě vůbec nevadilo, když jsem byl v baru, jakože třeba s Tomem a tak tady s těma lidma, a prostě jsme se tam povídali, tam hraje ta hudba a prostě chilluješ si, ale jakože bych šel do klubu, ty to jako asi ne, no. Jako v baru, no byl jsem, no. A jít prostě do klubu s kamarádama, nebo jít do parku, jít prostě na nějaký výlet, trávit čas s rodinou. Jít na koupák, být u bazénu, prostě můžete si vážně to vymyslet jako milion. Nejlépe je si prostě napsat nějaký plán. Ne, jako overall, ale jo, já si tady z toho napůl dělám prdel, napůl to myslím vážně, jo, ale jako overall si myslím, že dokud se nenaučíš fungovat sám za sebe a dokud se naučíš prostě trávit čas pouze sám se sebou, takže jo, tě budeš hrozně nešťastný, protože v moment, co ti prostě odpadnou nějaký lidi, až už jste nějaký nejlepší kámoš, nebo vole partner, nebo něco takového, tak se totálně vole rozsypeš. Jo, což jakoby je důvod, proč mě třeba ten rozchod tolik nevzal, protože jsem byl zvyklý být sám a jakoby jsem na to asi zvyklý, no prostě. A teď jako v Liberci je to takový, no. Teď už je to jako opravdu sám, no, takže it is what it is, jo. Ale na každý den máte něco. Dokud nezačneš po rozchodu nosit jednu a tu samou tygří koši, jak seš v pohodě, dialogu. Hrozně rád bych teďka řekl, že si dělám prdel, ale dneska, když jsme jeli do Hradce předat ten byt, tak Verča na sobě měla tu tygří košili, doslova tu samou, co nosil Vojta. Doslova tu samou košili a já jsem na ní koukal a říkám, co to je? Měla doslova tu úplně stejnou, vole. Nevím. A pak nemáte prostě den, kdy brečíte doma nad tím, co stalo. Přemýšlíte jste nad tím, jak moc času strávíte tím, že prostě jste smutný kvůli tomu, co se stalo. Vy už to nezmíníte. Vy už můžete zmínit jenom to, jak se zachováte potom. True. Kámo, tady to je hrozně důležitý takový jakoby switch mentality, kde jako já třeba hrozně málo, no jako stane se to sem tam, ale jako třeba teď jsme se stěhovali a měl jsem lampu na nočním stolku a omylem jsem zatáhl za kabel a rozmrdal jsem ji po celý místnosti, jo, prostě lampičku skleněnou. Teď jakoby některý lidi by tam začali, víš to, zasraná lampa, vole. A já jsem se na ní podíval a řekl jsem si. Jo. Jakoby, kámo, víš co, to, že tam budeš nadávat, nebo to, že tam budeš, vole, smutnej z toho, nebo naštvaný, nebo cokoliv, tak nezmění nic na tom, že už si tu lampu schodil a ty tvoje pocity z toho, už tu lampu, nebo, vole, cokoliv jiného, už nějak neopraví a musíš prostě k tomu přistupovat takhle. A myslím si, že díky tomu budeš jako mnohem šťastnější v životě. A lampa je jenom jako příklad, jo? Lampa je jenom jako příklad, ale myslím si, že takhle to je jako s hrozně moc jinýma věcma, kde prostě čím dřív přijmeš to, jako jaká ta realita je, tím šťastnější prostě budeš. Tím nechci říct, že jsem šťastný, ale jako asi mi to pomáhá jako spíš k tomu být šťastný než nešťastný. Bro, si myslíš, že Jakub Angel? Proč říkáte Jakub Angel? On nic takový říkal, nebo co? Jo, a co říkal? Video stoicismus? Neviděl jsem to náhodou. Já jsem viděl nějaký video, ale nevím, jestli jsem viděl tohle. Já jakoby určitě hodně tady z těch věcí jsem vzal, vole, z TikToku, kde já jsem hodně jakoby stoicism jako lajkoval, tak možná to mám z toho spíš než to. Ale jako to s tou lampou není teď jako něco, co jsem, vole, ukradl nějaký video, a to se mi stalo, jo. Jsem se podíval na tu lampu a říkám, Nepamatuješ to, ale hodně si z toho videa vzal. Víš co, ono jako hodně jako youtuberů nebo já nevím streamerů, vole, tak tady si, mně připadá, že jako hodně lidí si tady to jako poslechne a jde to jedním uchem dovnitř, druhým ven a jako vůbec nic si z toho nevezmeš, ale já si třeba myslím, že tohle z toho, co jsem teďka řekl, vole, s tou lampou, je třeba nejdůležitější věc, co jsem řekl za celý tenhle stream, že to je prostě, kámo, to je fakt jako hrozně důležitý, když se jako vyrovnáš tady s těma věcma, víš, protože já jsem se dřív taky, vole, nervoval nad a taky jsem měl prostě členy rodiny, který vždycky, vole, chytali, vole, ne, že by jako měli anger issues, ale prostě vždycky chytali nervy, když se něco zkazilo, víš co, nebo něco spadlo, rozbilo se, nevím, a prostě tady to je prostě klid na duši, dá se říct, no. Takže cokoliv, běžte třeba tancovat, najděte si nový sport, běžte prostě hrát tenis, golf, nebo prostě běžte na brusle, guys, literally si napište do Google, co můžu dělat v létě, vyjede vám tam 100 věcí, co můžete dělat a každý den si prostě naplánujte něco. Další věc. No, a první věc, co bych tam kdybych to tam napsal, první věc, co by mi to našlo, by bylo najít si přítelky.
Má nejoblíbenější. Vezmete si tušku a papír, ať to máte prostě napsaný a nejlépe, ať si to nalipíte. Ty vole, kdyby jsi s ní byl, tak bys fakt uvařil. Ježíš čep, ale bože, já doufám, že tady to... Já bych hrozně nerád, aby tady z toho bylo další, vole, Dan Anička Šulcová, jo, vole, aby tam někdo psal nějaký hovna, protože já si jako dělám prdele, jako jo, líbí se mi, ale pane bože, je to vtip, jo. Bych fakt nerad, abych, vole, se musel stydět potom, nebo něco, chápeš, takže... A teď, ať to prostě vidíte každý den, takhle nad notebookem bych to měla. A napište si list negativních věcí, které na tom člověku prostě nesnášíte. Já bych se si měla napsat jako pozitivní, negativní, ale vy teďko na něj chcete přemyslet, takže žádný pozitivní prostě nebudeme psát, budeme psát jenom ty negativní. A napište si prostě třeba ik, který vám ten člověk dal. Jakože já nevím, třeba si jednu noc prostě nevyčistil zuby. Z rozchodu jsem byla v prdeli 3/4 roku, on si po měsíci psal s jinou a teď ho máme jako souseda. Já jako naštěstí, já to mám s Verčou v klidu. Jo, já jako by, když je přijde nějaká zpráva na Instagramu nebo něco, jakože, která je docela sus. A teďka třeba jsme s Verčou byli v tom Hradci, že jo, tak se mi to ukázal a ona prostě, že jo. Já jsem se jí na to ptal, jsem se si o tom bavil, říkám, ty vole, jakože doufám, že to nebere nějak blbě, víš co, protože jakoby já třeba, kdyby Verča teďka řekla, že si s někým píše, tak já jsem rád za ní. Jo, já jsem třeba naprosto ležit, teď to není jako nějaký coping mechanismus nebo něco. Já jsem jako s tím v pohodě, já jsem víceméně jako over it a beru to prostě, že vole, proběhl rozchod a já jsem jako good s tím. Jo, takže jsem si já to ptal a ona jako prostě říkala jako, co ta holka vaří, že jo? A já říkám, no, vole, pohodička. Jo, že jako my spolu fakt vycházíme suprově, ty vole. Čet, já jsem tady z toho nechtěl říkat, jo, ale řeknu to. Verča se mnou byla tenhle týden, to bylo na začátku týdnu, v drogérii, jsem se jí normálně zeptal, kdybys byla holka a šla bys k nějakému novému klukovi, který bys pozval domů, co by na tebe udělalo dojem, kdyby měl v koupelně? Prostě jsme prošli celou drogérku a takhle jsem pobral všechny věci, co jsem viděl. Čeká, jo, tohle bylo drogérka, jo, beru a prostě udělal jsem nákup, vole, v tetě za 2 litry, prostě všech věcí, které vypadaly dobře a říká, jo, tady to vypadalo pěkně, říká, jo, tohle všechno beru, vole, teď tady mám kámo, mám tady nějaký, vole, tamponky na obličeji, v životě jsem to neviděl. Takže prostě mám tady, vole, vybavený, všechno mám, mám, vole, vody na odličování třeba, jo, a já jsem jako říkal, a jako si s tím pojde a ona, jo, tak ti musím pomoct, ne, a já říkám, dobrý, ty vole, no, takže jako já nevím, doufám, že to někomu nepřipadá weird, jo, abych zase dostal nějaký reality check, že to je hrozně divný, ale já si myslím, že tady to je třeba příklad jako fakt, healthy rozchodu, si myslím, jo. Ne, že bych chtěl zkušenost s nehealthy rozchodem, ale myslím, jako já z toho mám dobrý pocit, overall, takže za mě jako tady to je fajn. To je jenom jako imho, tb. Třeba tě pobej těla, bude to mít úplně opačný efekt. No největší prdel, že dosová, když jsme tady to byli nakupovat, tak Denča dala story, kde byla u nějakého kluka doma a natočila tam koupelnu a týpek tam měl prostě takovýhle věci, co jsme kupovali. Já jsem doslova držel košík s těma věcma a Denča tam napsala, tady ten kluk nemá náhodou tajnou přítelkyni a teď já jsem to ukázal tý Verče a ona říká, to seš doslova ty. A já, kámo, doslova ty věci, co tam točila ta Denča na tom storíčku a říkám, jo, to už mám. Prostě jsem to bral podle toho Denči story, říkám, tady to přesně taky chci, jo, to potřebu. Takže tak, no, jsem ready, vybaveno. Když se spolu byl, já nevím, cokoliv, co vám prostě úplně dalo, tak to napište tam úplně všechno, co třeba udělal, nebo nějaký jeho názor, prostě třeba jako... Kluci mají občas takový debilní názory, prostě já nevím, kde to berou, ale dej příklad. It just gives me the ick. Jakmile chceš víc přítěle, tak se nikomu nelíbíš. Pustíme si mňuzičku. Kámo, ty chceš Victoria's Secret modelku, když sám vypadáš prostě jak hovno. Tady to je valid. Tohle z toho je valid. Jo, jakoby, že nejvíc, vole, judgeu holky ty kluci, který vypadají jak bezdomovci. Ale já nikoho nejudgeu, okej? Ale jakoby, je to tak, no. Je to tak, vždycky, vole, jakoby moji spolužáci, kteří byli, vole, na nejvíc 3/10, vole, některý, a měli, vole, nejvíc kritický názory na holky. Já jsem vždycky říkal, ty, jako, nevím, jestli to je ten správný člověk, který se ozývá, ale dejme tomu, no. Přesně přemýšlela nad těma věcma, co jsem se napsala ten papír.
Girl. To ti pomůže během milisekundy. A hlavně, můžete si taky napsat papír. Já mám vždycky tady stop, přesně co říká. Některý kluci mají fakt vymrdaný názory. A prostě, teď já úplně jsem si říkal, co to bude za názory, jo? Teď to bude, vole, mě vždycky připadá, že si řekneš jako, že kluk je, víš co, řekne si, u nějakého kluka, ty holky, víš co, musíš jako, že politicky, jo, protože některý ty holky jsou na to senzitiv, vždycky slyším ty kluky, jak řeknou, jo, mě nevadí, víš co, gejové, lesby, takový ty klasický vždycky témata, jo, to vždycky řekne, a potom tam přijde to, ale, a teď tam, vole, a teď je to přesně ten ik, o kterém ona mluví, to jsou přesně ty debilní názory, já to úplně slyším ten názor toho kluka, jak to vytáhne random u té konverzace, víš co, že ta holka se ptá, co si myslíš o, nevím, jestli cokoliv řekneš, vole, prideu, nebo já nevím, něco takového, a ten kluk řekne, no, nevadí mi to, ale úplně slyším to u konverzaci přesně, jak se vyvíjí, vole, tady s tím, co ona tam říká. Vašeho jakože ideálního partnera a pak to porovnat s těma negativníma věcma a říct si, já ho vlastně nechci. Musíte prostě přemýšlet nad tím, že přijde někdo lepší, sice nevím kdy, já už na něj taky čekám 100 let. Každopádně přijde ve správný čas. Jako můj názor na většinu tady z těch věcí je, nezajímá mě to, ale nějak bych to aktivně nepodporoval. Je to prostě mimo mě, nevadí mi to, nepodporuju to, je mi to uprdele, je to prostě dodžuju všechno takový a to si myslím, že jako nejvíc nekonfliktní přístup, že se s nikým nemusí žádat. Ne, žádný, ale mě to je prostě jedno. Prostě kámo, víš co, není to moje starost, mě se to netýká. Čas. To, co se má stát, se stane a když vy jste se třeba rozešli nebo když to nevyšlo, tak to znamená, že prostě přijde někdo lepší nebo že třeba by se stalo. A nebo že už nikdo lepší nepřijde. A bude to do konce života nešťastný. OK, tady je ta přehnaná pozitivita. Če, buďme realisti, OK? To, že se něco jako stane, neznamená, že jako spolu jednou budete nakonec. Že nakonec bude někdo lepší. Ne. Znamená to to, že jako stalo se to, co se stát mělo, samozřejmě, to je pravda. Ale neznamená to, že bude líp. Takže tak. Něco, co by vás ještě víc zasáhlo v tom vztahu. Nebo prostě si vás ten člověk nezaslouží. Takže the universe was like, let's remove him, což prostě může teďko jako bolet. Každopádně vlastně je to pro vás dobrý. Já bych mohla být jakože vaše terapeutka or something. Mohla. I low-key am. Jako další. Mám napsaný čas, protože každému samozřejmě bude trvat úplně jinak dlouho, než na něj zapomenem. Ale myslím si, že když si napíšete ten list negativních věcí, no nic, Honzo. Chámo, já říkám ještě tak 3 videa a začnu štěkat, ty vole, já jako... A budete prostě trávit čas s jinýma lidma, než sami se sebou, vyrečením v pokoji. A budete mít prostě jako mindset takovej, že vlastně co se stalo, a že teďko mě čekají lepší věci. Tak to bude lepší, než když budete prostě jenom brečet a přemýšlet nad tím, co jste spolu měli, nebo ani neměli a chtěli jste mít. Já třeba věřím tomu, že nějaký lidi prostě do vašeho života vstoupí tím, aby vás jako něco naučili a vy vlastně se automaticky prostě stanete jako silnější pro toho dalšího partnera, you know? Si porovnám já své... Jakoby, asi jo, to bych řekl, že je jako pravda, no. Myšlenky 3 roky zpátky versus... A tak to je obecně, prostě jakoby ten, ty věci, co se ti stávají v životě, tě nějak postupně prostě formujou, že jo? Nemusí to být vyloženě, že budeš lepší, může to být naopak, že budeš něčím traumatizovaný nebo poznamenaný a v tom dalším vztahu ti to bude dělat kvůli tomu problém třeba, jo? Ale myslím si, že jako je pravda, že předchozí vztahy tě prostě formujou do těch budoucích vztahů logicky, že jo? Jako se vším jiným v životě, takže... Otázka je, jestli to je postupujícím věkem nebo tím vztahem. Já myslím, že to je vším. Já myslím, že to je prostředím, ve kterém se pohybuješ, prácí, kterou děláš, školou, kterou studuješ, lidma, se kterýma se bavíš, prostě ty věci tě postupně nějak formujou. Tím, jak se mění to prostředí, se mění, že ty, jo, jakoby, to je všechno dohromady, no. That's like a different person. A já to prostě na sobě cítím, like my aura is just better. Co já jsem dělala, když jsem procházela rozchodem, bylo, že jsem si našla prostě seriál a koukala jsem na několik epizod každý den a taky mě... To jsem dělala před rozchodem. Mě to odreagovalo od toho, jako řešit, co se stalo. No víš co, ale kámo, to není jenom s rozchodem, to máš úplně s čímkoliv.
kde prostě v moment, co se cítíš na hovno, nebo máš blbou náladu, nebo vole nějaký špatný období, tak řešení je být zaneprázdněnej, abys neměl čas na těma věcma, abys neměl čas na to, na těma píčovinama přemýšlet a overthinkovat. Jakoby cesta je být zaneprázdněnej, ať už to je jakoliv. Vidět se s někým, volat s někým, koukat na něco, vole, vařit ty píčo, já nevím, cokoliv. Prostě nemít čas na to, jenom přemýšlet nad kokotinama. Jo, což je třeba důvod, proč já jsem před asi půl rokem začal chodit, teďka teda poslední dobou, vole, zase chodím tak jako různě, jo. Ale já jsem začal chodit spát výrazně dřív, chodil jsem třeba ve 4 a asi 3 měsíce v kuse jsem chodil spát třeba, vole, v 11, ve 12 do 1 hodiny. Kvůli tomu, že prostě z pravidla, čím díl jsem byl vzhůru, tím delší dobu jsem neměl co dělat a tím víc času jsem měl na to, abych přemýšlel nad úplnýma hovnama a cítil jsem se na píču. A prostě nejlepší řešení bylo prostě říct si, ty vole, mám 3 hodiny času, který buď budu dělat to, že budu, vole, koukat na random kokotiny, budu tady poslouchat si písničky, čumět do TikToku, anebo budu spát a nebudu mít vůbec prostor na to tady ty hovna řešit. A to je nejlepší rozhodnutí, co můžeš udělat. Co se má dít a tak dále. Taky si myslím, že prostě je to strašně individuální, protože je rozdíl, jestli vy se rozejdete s ním, nebo on se rozejde s váma, nebo prostě jak ta situationship jako skončila. Já teďka jako díky tomuhle, o čem ona mluví, podle to, jak to skončí, tak já mám díky tomu jako hrozně vysoce nastavený standardy, protože já se dokážu představit, že bych jako chodil s někým, se kterým bych se měl jako rozejít třeba za jiných podmínek, víš? Že jako já bych prostě nechtěl být s někým, u koho bych jako neměl pocit, že to třeba moment, že se jako rozejdeš, takže to jako nedopadne nějak, dejme tomu, dobře. Což je asi jako extrémně naivní věc a je to absolutně jako delusional představa, kterou teďka mám, ale jakoby, jako já bych asi nechtěl vztah, který by měl východisko takový, vole, jako některý moji spolužáci ze školy. To víš jak tak dopředu, nevíš, co se vysere. Hele, já jako věřím tomu, že nehrozí nic, věřím tomu, že jediný teoretický problém, který by do budoucna by mohl být, by byl v moment, co by si jeden z nás někoho v budoucnu našel a ten nový partner by s tím třeba měl nějaký problém. Nevím, jakákoliv představu o tom. Jo, to si myslím, jako, že je za mě reálný problém, který si může vyskytnout. Ale důvod, proč my jsme spolu třeba byli schopní fungovat 7 let, i kvůli tomu, že my jsme se zpravidla nehádali, protože oba jsme k tomu měli přístup takovej, že je lepší jako při řešení jakýkoliv problému postupovat nějakým jakoby racionálním postupem, než, vole, dělat uraženýho, dotčenýho, vole, ublíženýho a prostě říct si, vadí mi tady sto a tady sto, nebo vadilo mi tady sto a tady sto, vyříkat si to a jít dál. A myslím si, že to je hlavní důvod, proč jakoby ten rozchod proběhl, vole, úplně bez problému, doslova ze dne na den, kde jsme si řekli, ty vole, možná bychom se měli rozejít a řekl si, OK, to je dobrý nápad a to bylo celý. Jo, prostě já bych jako s člověkem, který není schopný tímhle stylem řešit problémy a, vole, dělal by, že jako nebude odepisovat a bude ghostovat a bude nezvedat telefony, vole, a já nevím co všechno, to bych nechtěl, ty píčo, být s někým takovým. Jak je to dlouho, co jste se rozešli? Teď to bude půl roku, no. Což ono to uteklo jak svině, jo, když to tak vezmeš. To je jako extrém. Prostě jste byli partneři a ne soupeři. V některých párech je ten partner soupeř, kterého se snaží dominovat. True. Protože některý lidi, a to je třeba věc, se kterou já jsem měl problém, ok, to můžu říct za sebe, to byla věc, se kterou jsem měl já problém na začátku vztahu, že já jsem asi hodně jako na ego založený člověk, jo, že jako já jsem hádavej, ale nebyl jsem potom hádavej ve vztahu vůbec, jo, ve vztahu ne. Ale jinak s kýmkoliv jiným, já jsem jako velmi hádavej, vole, že prostě se snažím za každou cenu, vole, řekl bych, že jsem jako open-minded, ale snažím se za každou cenu, vole, stát za tím svým názorem a tak dále. Byl to jako můj problém třeba na začátku, no, kde já jsem prostě za každou cenu chtěl být jako ten, co má pravdu a tak dále, jo, což prostě postupem času z toho vztahu jsem se toho jako zbavil, což díky bohu, protože jinak by ten vztah asi nevydržel tak dlouho. No, jako souhlasím, no, prostě musíš být partner a ne jako soupeř, nesmí to být ten člověk, se kterým ty tvoříš pár, nesmí být tvoje konkurence nebo oponent prostě. Tak to je, no. A nebo co se jako děje, jestli vám třeba neodepisuje, jestli vám neodepisuje ten kluk, tak se omlouvám, každopádně nejspíš vás jako nechce. Jako jo, no.
Jako jo, no. Nebo ten kluk je akorát vymrdaný debil, vole, a dělá za sebe bůh ví co nedostupnýho a to je za mě taky špatně. Já jakoby s lidma, se kterýma se chci bavit a mám jako vole třeba, vole, zájem, nebo mám zájem o to s nima trávit čas, tak jim vole píšu co nejdřív, co můžu. A jakoby nemám potřebu dělat, vole, nějakýho jako... Já musím vidět, že ten člověk má zájem, nebo jestli kámo, ty vole, jako, víš co, není ti 14, vole, vymýšlí takhle píčoviny, prostě, to je tak dětinský. Protože kluci nejsou... Chudák paní učí. No tak, dobře, no, tak paní účetní čekala i 3 týdny na odpověď, ale to je jiný případ, ok? To je moje lenost, to je něco jiného. Čiže dneska mi napsala paní účetní. Dobrý den, zde je váš výpis, vole, z účetnictví za srpen 2023 a nebojte, nic platit nemusíte. Já čtu ten mail a říkám, jako co bych měl platit? Jsem nikdy nic neplatil v průběhu roku, co po mně chce? A to tam nikdy nenapsala. Já vůbec nevím, proč to tam je napsala. Nebojte se, nic nemusíte platit. A to s vámi takovouhle zprávu píše každý měsíc, ale poprvé mě napsala, nebojte, nic platit nemusíte. Jak kdybych jako čekal, že budu, vole, platit 50 tisíc za něco, co jsem provedl. Já vůbec nevím, co to znamená. Paní účetní, nevím, co po mně chtěla. To je chápu. Jsou tak složitý jako holky. My hrajeme různý jako games. Kouká na streamy, no to doufám, že ne, ty vole. Třeba jí radši zavolej, no to já jsem jí chtěl zavolat, jsem říkal v pondělí radši zavolám. Teď mi přišel e-mail. Dobrý, to je promo e-mail, už se selek, ty vole, to je úplně jako, že to je ona. Neodepíši mu 5 hodin. Nedělej to, to přesně ona chce, no jo, musím jako jí trošku teďka nechat, že jo, teď mi napsala dneska, tak jí musím dát tak 3-4 dny pauzu a potom odepsat jako, že sorry, neměl jsem moc času, nevšiml jsem si správně. You know, protože prostě jsem hard to get. Každopádně já si myslím, že kluci tohle to prostě moc jako neřeší, takže jestli vám jako odepisuje hned, girl, he likes you. Ale jestli vás jako ignoruje, tak si nejspíš píše prostě s jinýma holkama, anebo like he does not like you. Jestli vám prostě 5 dní neodepisuje, tak já mám, jako... Jakoby pokud ti někdo neodepisuje 5 dní, a nejel, vole, líst na hory do Jižní Ameriky, do Brazílie, tak si myslím, že jako se s tebou nechce bavit, jo? A jiný jako lepší důvod tam asi není. Jo? To se dokážu jako představit, v jakým scénáři nemůžeš podepsat 5 dnů. Takže se mnou nechceš bavit, jo? Asi tě akorát nechci šukat, toko, nevím, no. Řekl bych, že to je celý asi řešení. Ztratil telefon, nebo se mu rozbil, nebo prostě vás nemá... Hele, já teď mluvím o opačným pohlaví, OK? Já, když si otevřu Messenger a jako najdu si... Hele, tady jsem neodepsal od 23.2. a tady od prosince a tady od října 2022. To je život prostě. Já mluvím o opačným pohlaví, jo? O potenciálních partnerech, ne o lidech. Já jinak neodepisuju moc, takže to je život, no. To je život, no. Rád. U mýho posledního jakože kraše, nebo u kluka, který se mi líbil, já už prostě nesnáším tu slovo crush, protože já jsem to používala tak strašně moc, když jsem točila skeče, že prostě I'm like annoyed. Každopádně nevím, jak tomu jinak jako říkat, protože it wasn't a situationship, jakože in my head we were married, ale pak jsem ho prostě viděla kouřit cigaretu a já třeba nemám nic proti jako mým kamarádům, který jako kouří, nebo obecně kuřákům, ale prostě já bych nechodila nikdy s nikým, kdo kouří, protože prostě... Čet, ty vole, to už, to není náhoda. To není náhoda, ok? To je osud. To je osud tohlesto. Já to vidím ve hvězdách, ok? Já si to nedokážu vysvětlit jinak. Ok, určitě nejsem Delulu momentálně, to je divný. To nemůže být náhoda. Já nesnáším ten, you know, no. U mých kamarádů mi je to jedno, ale prostě když si představím, že jako budu trávit čas někým a on prostě každou hodinu bude zapalovat cyklo. Senžu. Ty vole, ne, já se senžu doslova. No, thank you. Not my type. Jestli vás ten člověk taky neustále trápí, neustále vás prostě bodí za nos, tak to není dobře, ok? Ve zdravém vztahu vaše, jakože
aura bude automaticky prostě like girl. Kámo, to je jedinej můj jako ik, jak slyším aura, čakra, moon sign a nějaký jako, tak to mě jako ty vole, to mě cuká jako trošku, to ne. Proč i aura, protože to zní zase tak hrozně jako abstraktně, vole, a já tady z toho prostě, Well, you're gonna be glowing. Also, všichni máme, nebo třeba já mám strašně jako silnou intuici a já jsem prostě už jakoby cítila, když jsem se s tím člověkem jako necítila tak dobře jako třeba na začátku, protože jsem prostě nějakýma věcma, co dělala, prostě zhnusil. Jestli vaše intuice je taková, že třeba už jako se necítíte tak komfortně v tom vztahu, nebo prostě necítíte se tak komfortně s tím člověkem, tak to prostě je jenom jako náznak toho, že by to nejspíš jako mělo skončit, protože vaše tělo se necítí komfortně v prostředí s tím člověkem, jestli to dává smysl, to jsem teď jenom dala jako typ pro lidi, kteří třeba jsou jako v situationship nebo ve vztahu, ve kterém se prostě necítí úplně jako komfortně, protože s tím člověkem byste se prostě měli cítit dobře. To je pravda. A jestli se necítíte dobře, tak je to prostě jenom náznak toho, že it's not for you. Guys, teďko tu mám pro vás ten rituál, který uděláte. Okay. Je to mega easy. Ok, jdu ho udělat. Vezmete si fotku toho člověka, nebo... Nemám. ...se ho nakreslíte na papír. Si musíte prostě dát intention do vaší hlavy, že ten člověk odchází z vaší hlavy, ok? Prostě už na něj nemyslíte a pak to můžete roztrhat, vykřičet se, nebo to můžete nebo to můžete rozstříhat. A to nevím. Nebo spálit, já se třeba... Třeba jako ohněm bojím, takže já bych to nespálila. Ale můžete to prostě rozstříhat úplně na kousky. A pak to prostě vyhodit do popelnice. Nevyhodíte do koše, protože by ta energie furt byla jako v vašem pokoji. Takže vyhodíte to prostě do popelnice. A do té popelnice prostě běžte s tím, že jako už odchází z vaší hlavy. Tohle mi vždycky pomohlo s každým klukem, protože jsem se ho namalovala, nebo jsem se vytiskla fotku, ale namalování je takový jako jednodušší, protože si nakreslíte jeho, you know, whatever. Můžete tam třeba napsat i jakoby věci, které vás na tom člověku štvou. To jsem nikdy neudělala, ale tak mi to napadlo. Můžete si napsat jakoby ten ik list a pak si ho nakreslit na ten stejný papír a vlastně všechno to negativní prostě vyhodit pryč, nebo spálit s tou myšlenkou, že prostě jde pryč z vašeho života, z vaší hlavy, že už na něj prostě nemyslíte a že in your head he's dead. Hlavně ne do vašeho koše, pryč z vašeho domu. Girl. A potom už na něj reálně zapomenete myslet. A jestli se ho nakreslíte, prosím, prosím, vyfoďte si to a pošlete mi fotku. Ok, tohle to bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že jsem vám s něčím pomohla. A kam mám poslat tu fotku? Já teď jdu dobalit kufr, my za chvilku jedeme na Slovensko. Na Slovensku jedu po druhý v životě a mega se tam těším. Doufám, že na něj přestane to myslet, ale myslím si, že jestli jste mě dobře poslouchali, tak jo. Ok, girl. Love you. Bye. Proč to má tolik dislikeů, to není špatný video, vole. WTF? Je, proč? Asi jim to nefunguje. WTF? Mně se to líbilo, mě to bavilo. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!